Já těle v nějakou odpověď donutím. Pojďme se dát predikci, kdo zvítězí. Tak klidně začnu a půjdu pro španělskou organizaci. Já jsem vám taky nakloněný mírně asi. No a Artoria s prazvláštním pohybem. Každopádně zbytek, to byl možná celou dobu. Máme se mlátit. Protože tady zůstal Palej, ten utíká za svým týmem. To a ten pouk je obrovský. Je to level 1 Ezreal, level 1 Karma. Tohle se mohlo ještě o ně vymstít. Palej se pro dva, nezíská to. Mumek to ještě zkouší hrát, jeden kill nakonec bere, okay. Peťo by mohl nakonec, ten padne na kill, ježišmarja, to je boží! Že na botlane to úplně nevidím, že by to jako, možná Melaxe, když chytí, jako prostě potom přes Chain of Corruption, ukážu. A Artoria s flashem dopředu. Může hrát bez flashe. Jo, zkouší to hrát ještě bez toho rahu, to by mělo padnout. Evan nemá svůj flash, poblíž je Bali nakonec. Se rozhodl, že blue buff je důležitější, než ho midlaner. Europe Savers měli klidně pustit, tohle vypadá hrozně bezpečně. Další pouk a Hero jeden minus. Kill, letěl tam Hero. Vypadá to, že španělská organizace nakonec vyklízí prostor okolo Draka. Brood přes extrémně spackanou early game. Začínají ovládat celou mapu. Ale to fightit nemůže, když Peťo je poblíž, přes toto zkouší. Hero má ale ultimátku cool vás. Teďka je proti přesila. Hero zkouší odchytit. Jeden stun, druhý stun. Ale že mělo být dost. Aris zamáčkne do země, zatímco tady stál bojuje Zin. Ten chaseuje nakonec botlane. Aris nemá moc životu. Vypadá to, že Brood znova zvládnou přežít. Hodně si dává na čas Bali a nakonec se tam stává. Shockwave na ty hráče, Mumek utíká pryč přes ten flash. Noven to zatím napušoval mid, protože je za ním Oriana, která není na portě, a ven utíká tu botside, ale Artoria docela jednoduše odřízne. Tam velká kytička, ale execute by neměl stíhat, to by měl Hero zajistit. A nebo třeba Hero, takhle z midlane to tam pošle a zajistí Peťo. To je support aspoň, kdo to dostane, bude to Iris, bude to Hero. Okay. Vlastně jsem úplně ztratil důvěru, cokoliv co teďka budou chtít zkoušet vařit. Jediný hráč, který vypadá jako, že by to mohl mít trochu pod kontrolou, je právě Zerat. Ten dostává jeden crowd control za druhý. Ten klan přišel relativně později, to natankoval si na Bali. Evan, který je mobilní. Tak jsem si víc zajímal o to, kde máme Lexe s tím Mikaelsem. Zatímco Kulvas, který staví teda AP tanka na tu plane, dostane přes držku. To už jsme párkrát viděli a umírá znova. Bali zase musí ultit, Artoria možná v problémech. Ono tady letí ty spely, ale netrefujou vůbec nic. Ještě Peťo dostal by si páro. A je pravda, že jakmile tam procneš ten Storm Surge a máš ty penetrační boty, tak ten Zerat bolí. A co ten úder? Úder je... Brucinu pro třetího draka. Zase, objektiv úplně zdarma. Europe Savers aspoň mají tu jednu soulu. To je milé, ale možná budeme se tý do fleše. Tady dokonce přichází ten Solder Stun. Tam se rozhodl neflashovat. Letí Arrow na Evana, který ho si hnedka pohlídali. Ten měl padnout jako další, ještě má flash, ale ani to nebude flashovat. A kluci z Europe Saviors se prostě nechávají odkytávat jeden po druhém. Smite mají, vize poměrně dost. Ale kdyby tam Mumek poslal úplně nějak hezkýho zázrak, špatný smite. To pojištěný. Iris nedělá žádnou hloupost se smajte. A mám pocit, že Brut to berou prostě jako hrozně předškoláckou hru tohle. Taková přípravka. Jo, je to taková přípravka. Já myslím, že tady Brutci jdou prostě pro jednoduchou hru. Navíc jakmile doběhne Iris ještě s tou Kentex solo. Tak už vůbec nikdo nechce mít žádný problém. Pěkný pokus. Tady chybí to účko mezi tím, ale zemřel Pali, který znova neflashuje Artoria. Pozor, Evan je pořád naživu, nemá ještě automátku, ta bude docela chybět. Teď ale přichází Hero, to je evidentně nikdo nevšímá, Mumek má ale Clans, takže zvládne odskočit. Hero navíc trefuje další z cílu, to je Melax, další pouk lítá právě od Hira. Nakonec to vraží zpátky do toho Barona, až teď teprve běží Bali, oni ví, že to nemají jak smajtnout, takže můžou zkusit jenom otravovat svého soupeře a nakonec to Brood zvládnou tancovat. Vády jsem myslel, že půjde jako vyloží nějaký supporty pitem. Další Arrow. Tak jenom pro sebe Arrow. Trefuje Balio. Ten to nejel strašně dlouho. Jde to hraje do něj. Jakoby, já se vám omlouvám, pokud se vás jako napítil na ten pick do jungle. Peťo, okamžitě padá, Ivan si ho tam ještě našel. Báze. Europe Saver se rozpadá, jakákoliv šance otočit hru je v nedohlednu výhoda skoro 10 000 goldů. Mají informace o tom, že už zabijí Barona a musí to jít fightit, Bali musí skákat in. To je konec, Evan ani nemá ultimátku. Momentálně tvoje nejvyšší zbraně Zerat ulta, když tu Zerat ulta nemáš, tak nemáš vůbec nic. Musí to flipnout, musí něco udělat prostě. Helder padá právě teď, je tak smite, Iris tu získává, Iris teď zoní 4 lidi sám. Evidentně nestačí ten damage, přichází Shockwave, hnedka znova umírá Bali, který má účko, má flash. Formace želva. Některou zájí Europe Saver, zkouší zerat ulty. Zatím nikoho nezabíjí, něco jde na Peťa. Ale Peťu. A to jenom mačka, první veš už padá. Brudo finish. Byla tam pořád je. Brudo, brudo. Tady přichází Arrowhead a nakonec zvládne se dostat do báze, ale nic to nemění na tom, že jak jsem říkal, Eddy se do konce hry už nikdo nezabije, jak se stalo. 3-0-4 Volibear, který finishnul poslední item a 4 lidi zounil sám ve fontáně.